Sníh se ztrácel a k řece pomalu přicházelo jaro. Daško, už nám to dál najede. Krtku, kvete podběl, to už brzo začne plavecká sezóna. Já tě zdravím, jaro. Ahoj, ledňáčku. Jú, Kryso, co to děláte? Malujeme si novou vlajku na loď. Vidím žabáka! Třeba už dostala rozum. Ten určitě. No tohle! Je jaro kupředu! Zdraví vás, známy! Ty uličníku! Než toho! Ahoj, Kryso! Ahoj, Krtku! Já ti dám cákat je na rodinku. A zmiz odtud. A už se nevrátí. To se ještě uvidí. Přátelé, tomu žabákovu řádění musíme udělat konec. Koukejte, někdo sem jde, pan Jezevec. Hodina právě udeřila. Jaká hodina, pane Jezevče? No, ta žabáková. Řekl jsem přece, až bude zima pryč, uděláme z něj rozumného žabáka. A všichni za mnou. To je dobře, že na svůj slib Jezevec nezapomněl. Teď bude ze žabáka ten nejnapravenější žabák mezi žabáky. On vlastně ten žabák ani není tak zlý. Copak, proč pak nejdete? My počkáme tady, však Jezevec stačí na žabáka sám. A my mu pomůžeme. A podívejte, tady je ten hříšník. No, říkám ti, okamžitě vypni motor. A klíčky od auta mi dej. Děláš nám všem jenom ostudu. Kde pak Jezevec tento s ním umí? A další si řekneme uvnitř. Uvnitř povídám. A nerušit, prosím. Až žabák vyjde, určitě už nebude tím žabákem, který do pokoje vešel. A že se nestydíš, vždyť jezdíš jako blázen. Nejsi přece u řeky sám. Co když někoho zraníš? Styď se, žabák. Tak a je to vyřízeno. Žabák slíbil, že s divokou jízdou přestane. A všechno mu je dokonce líto. Haha, není mi to líto. Budu jezdit jako blázen. Pojedu hned prvním autem, které uvidím. Hned prvním povídám. Jinak to nepůjde. Vy dva se jděte projít a já budu na stráži.
Veslařská sezóna začíná, ale co bychom pro kamaráda neudělali? No co to vidím, žabáku? Hned vyskoč z postele. Já bych rád, drahá Kryso, ale nemůžu. Je mi strašně zle. Nezavolala bys lékaře? No, myslím, že bych měla jít. Jistota je jistota. Lékaře řekne, že to nic není a žabáka to povzbudí. Už jdu, však to není daleko. Krysa zmizela, vzduch je čistý. Sláva, sláva, žabáková chytrost zase slaví triumf. No ho ho, ha jsem volný, vzhůru nová auta čekají. Hop. Rychle, rychle, doktore. No tak, paníčko, kde máte toho pacienta? Ohromný kousek, ten můj útěk. Rozum opět zvítězil nad hrubou silou. Oho. Jak jsem se jen mohla dát takhle napálit? Není vyloučeno, že ho přivedou strážníci. Ale vy tady musí být. Žabáku, přestaň se schovávat a vylez. Vážně, tady není? A tak se žabák zas nepolepšil a utekl. Nikdo netušil, co vody v řece uplyne, než se vrátí domů.